zlikvidovat je, zvrhnout, zatočit s nima. Jsou to lidé, kteří už další rok devastují republiky. Na prahu! Víde, nejste tady nějak brzy, teda. On se jedeš s náma? Pojď s náma. Já vím, že jsem s těma botama pověstný. Já vím, jako když nás navštívil ten pan Baťa, já jsem svý boty schovával, ať ho měl tak krásně naleštěný. Ale když teda někam už člověk musí na ty oficiální věci, tak se je očistím. Teď já bych tady jel, jo. Doprava nahoru a stále po hlavní silnici. Tady nahoru, jak tady nahoru? Stále rovně. Nejede s náma někdo. Já nevím, a ty? Já nevím, kdo by jel. Byste chtěli jet, tak nechcete jet s ním, no? Chcete být tam? Ahoj. Ahoj. Což se ale, pardon. Dobrý den, Michal Honza, ahoj. My teď jsme na cestě, jo? Takže tak 10 minut. Počítám. Jo, já bych věděl. Tak mi řekni, co nic. Ahoj. Prosím. Řekni, co dneska, aby to nebylo no, jako včera. Někdo měl a pak nechtěl věřit, že nevím, kde seš a kde přijdeš. No tak to jdu čekoval, jak mám vědět, kde jsi, když já byl na výkonný. No já jsem říkala, že jsi někde z ODS. Ne, věděl. Já jsem to byla náhoda, jsem ti volal. Hele, dneska je to v 18 hodin tom jeden, no, takže se musíme domluvit. Pavle, jak můžeme nesnadněji s manželkou vysednout, až pojedeme do toho Edenu? Cestou můžeme. No, na magistrále. Já myslím, Mariane, že mu musíte na ně zatrojit, on spad z Višně, nebo co? Jo, má tam někoho před sebou. Tak čau. Čau. Je dobrý, problém. Já jsem dělal atletiku. Jo. Dříve. Ne, ale to, co dělám teď, to není žádný trénink, to je prostě snaha přežít, protože tenhle ten styl života, kterým teď dva roky žiju, je prostě hrozný, zničující. Já nemám rád lidi, co vůbec furt si něco v životě hodnotějí, co si hodnotějí minulost, budoucnost. Já jsem prostě žil, jak jsem žil. Ale já mám pocit, že ten život prostě se odehrává tak, jak se odehrává. V tomto smyslu plakat nad rozlitým mlékem, myslím, že není možný. Já myslím, že to člověk musí přijímat a v každé chvíli si nacházet něco pozitivního. V této zemi nemůže bohužel dělat politiku nikdo, kdo by nebyl ve vězení. Tady to je takový základní kvalifikační předpoklad. No, my jsme hrozně chudí, jinak bych to musel prodávat. Pomalinku na Kajdo se dostane, prosím vás, pomalinku. Ale jenom váží zájemci, ne aby si do toho někdo balil svačinu. Ne. Tohle to není posilování, to je, jak už jsem říkal, boj o holý život, boj o takovou pokus o základní kondici. To nemá nic společného s demonstracemi síly při státoprávních jednáních. Bych v každém případě zejména veřejně popíral. Ale přesto jste první a jediný český politik, který vlastně může taky sílou působit proti slovenskému boxerovi. To by se, pane, vidělo až v ringu. A troufnul byste si stoupnout do ringu? Za vlast, vždycky.
této zemi v každé rodině, buď přímo, anebo tetičkové, strejčkové, byli v komunistické straně. Takový byl ve straně zvyk, že základní organizace členství nabízela. Dášo? Jo. Začnete jenom volat pan Horáček z Jičína, když jste si s tom něco domlouvali. Jo. Asi meeting, a on říkal, že neví termín, tak asi kvůli tomu volá. No, já taky nevím. Nevíte. Tak, to jo. To jo. On vás asi bude volat. Jo. Vypadá neodbytně. Oni ještě berou zvuk dokonce. Pánové, snímáte zvuk, takže pánové, nevíte, kdo poslouchá. Nevytváříme ten pocit, že komunisté by byli zvláštní lidé, kteří se poznají svými názory už na ulici podle barvy čepice, že tak to asi není. No to jsou myšlenky lidí, kteří si myslí, že je část společnosti někam odstěhovat, třeba do Antarktidy nebo na Nový Zéland. Jo. Takže dohodli se nějak pánové a dámy, nevíte? Já nevím. Nevíte. Ale nenechám se rušit, nevadí vám to, když se rozsvědčím. Dobře, dobře. Tak je to výborné. Co bych nechtěl prožít, by bylo vítězství jakýchkoliv kolektivistických ideologií v této zemi v nejbližších 5 letech. To by totiž znamenalo, že pokus o demokracii pro dlouhou dobu skončil. Pokud jde o českou demokratickou pravici, nemyslím si, že musí mít jakoukoliv obavu z volebních aspirací komunistické strany, což už tak neplatí o jiných, méně zřetelných uskupeních vlevo, řekněme, na politickém spektru, to je sociálních demokratů a různých slepených politických subjektů. No, podívejte, oni, když vás lidi obvinují, tak vás obyčejně obvinují za zády, anebo takovou formou, že tomu nepřikládám velký význam, protože mě zajímá, pokud lidi jednají rozumně a mají argumenty, pokud nemají, tak na tom krčím rameny. My jsme navrhovali jako jeden ze způsobů řešení, jsme navrhovali, aby tady byl zahájen systém, pardon, to už stačí. Kdysi přede 2 lety byli lidé ochotni uposlechnout Gottwaldovu heslu buďte skromní, příští generace se budou mít lépe. Byť toto heslo pan Klaus modernizoval a řekl, utáhněte si opasky, aby si je vláda mohla povolit. Jestli jste si všimli, na rozdíl od těch lidí, které vy označujete za mé politické protivníky, jestli jste si všimli, oni neskonale více útočí na mě, než já na ně. Já skutečně velmi zřídka vůbec se uřeknu, že bych jmenoval nějaké jméno a že bych o nich něco výslovného říkal. Já myslím, že v tomto smyslu já jsem daleko, daleko mírumilovnější, než za co jsem normálně vydáván. No, ty samolepky budou hotový 15.4. To by bylo bezvadné. A u mě to teda... Já závidím těm svým přátelům, které politika děsně baví. Pro mě je to... V podstatě tedy nepříjemná kalvárie. Předpokládám, že většina poslanců a ministrů umí s příborem. Aha. Předpokládám, že většina ministrů a poslanců umí s příborem. Tady to bude velice zajímavý záběr. Tady je velice zajímavý záběr.
máte kuchyni? Pojď, Haša. Politickou. Tady máte kuchyni. Opět podotýkám, já si nic nevymýšlím. Já nemohu za to, že to v této zemi už celá desetiletí takto funguje. To máme normálně ze závodní kuchyně, to se tady nevaří, to je na mě nám přineseno. Tady máte odbory na ministerstvu. Odbory máme, ano. Zlobí se, že nedostávají velké platy. No a já nevím, jestli kamera přečte, ale vypadá to na hrachovou polívku dneska. Nebo je osobností pan Klaus, který už neví, jak by se dostal na televizní obrazovku a proto začal hrát v reklamách, jistě jste ho tam viděli. A když jsme u té záliby pana Klause v reklamách, všem doporučuji prosincové číslo časopisu Playboy, které se vyplatí, protože tam je na celou stránku fotografie pana Klause, která dělá reklamu na kravaty. Tolik ne, já dostanu. Tolik limu, to už není tak hrusná, ne? No, je to. A to vám kdo posílá? Nejrůznější lidé. Tohle jde, ne, už tohle to. Tadyhle to nevím, jak se dá použít. Strašně. Jak to umíš? To asi na šibřinky nebo na něco takové. No ne, ale jak se to nosí? To je asi jako taková nějaká šála nebo něco. No, Teď pak dostanete vlastní výtvory kravat. Ano, to je. A to je tak produkt jednoho týdne. To určitě není víc. Tady jsou další kravaty. Jsou takový, to je hezká, že? To je jediná, kterou nosím. To je taky, ale boss. No. Boss. A jo, to byl drahý dál. Já se nemusím. Musím vymovázat kravatu. Jirko, budeš se tomu přes nám pošet. Nemáš tady toaletní papír? No. Není doba na to, aby politici zkuhrali nad svým osudem, nad tím, jak jsou vytížení a unavení, prostě protože to dělají, nebo z nějakých důvodů to dělat chtějí. Kdybych věděl pozitivně, že mě penze uživí, tak bych šel nejraději do penze. Já musím říci, že teď nemám problémy s vyděláváním, protože se změnila ta rovnice mezi příjmy a výdaje. Mně strašlivě ubyly výdaje. Nepij alkoholické nápoje, nekouří, nepij kávu. A za další. Za další. Ještě já jedám. Za další. Není už čas. I to, co dělám, mě dneska baví. Myslím si, že bych neuměl dělat práci, která by mě vůbec nebavila, s nějakým vnitřním nasazením. Jestli si mohli chodit, pak bych se o jisté věci, jisté principy rval do poslední chvíle, nikdy však o jakoukoliv svoji funkci, neboť, jak už jsem řekl, občan je ten, kdo dává moc orgánům toho, kterého státu. Já jsem v současné době jediný předseda politické strany, který má papír na to, že je normální. A já bych byl proto, aby politickým stranám byla uložena povinnost nejdéle 3 dny před volbami zveřejnit, zda mají doklad o tom, že jejich předseda je normální. Já už o tom totiž začínám pochybovat. Je to mocenský boj, jsou tu pokusy znovu učinit z toho šance jenom pro některé, tedy s mocensko-politickými výsadami určitých stran, určitých skupin lidí, ale pořád ten prostor zde je, demokratické základy tu jsou, svobodné volby jsou, připravují se, takže konec konců platí, že národy mají takové vlády, jakých si zaslouží, čili nakonec záleží jenom na nás. Záleží jenom na nás. Jsou na vás vaši rodiče hrdí? Nemám otce, mám pouze matku a nemyslím si, že by pociťovala jako převažující pocit hrdost. No, můj tatínek už není živ, zemřel v roce 75. Maminka je ročník 1906, takže
že přirozeně už má určitý věk. A myslím si, víte, že ona ke mně cítí především určitý ten mateřský vztah, který vždycky dominuje nad tím, že řekl bych, že si dokonce i to dítě idealizuje. Otec původně byl ženatý, měl rodinu a matka byla zřejmě takového přísného nějakého židovského vyznání, takže ona mě jela porodit do vzdáleného města a zřejmě v tom zoufalství a zmatku mě tam nechala, takže se mě ujala ta rodina Komárkových, kteří měli teda dvě vlastní děti a byli hrozně chudí, takže já tam vyrostl jako jejich dítě. Můj tatínek zemřel před už asi 18 lety, ale maminka žije tady v Praze a pokouším se jí vidět nejčastěji, jak mohu, bohužel. Je na vás hrdá? Já myslím, že je, nepochybně. To kdybych zalhal, že ne, tak to by nebyla pravda. 1, 2, 3. 3, 3, 2, 3, 2, 3. Raz, 2, 3. 2, 3, 2, 3. Raz, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Pánové budou teda na podiu, jak jsem slyšela, no, že tam dávají židle. Já vycházím z toho, že nás neusvobodili ani disidenti, ani žádné jiné síly, ale ten národ prostě přežil. A já myslím, že tu nikdo nikomu život neukradl, tím méně revoluci. Je to banální, ale po volbách uvidíme, jestli to, co jsme se snažili já, moji kolegové, tedy i já dělat, zda bylo úspěšné, tedy jestli jsem úspěšný. Jestliže ne, budu se snažit být úspěšný jinak. Politikou život nekončí. Ne, takhle já nespekuluju. Já myslím, že je potřeba ještě přemýšlet o tom, aby se vyhrálo. Naschledanou. Dobrou noc. Naschledanou.